Na výsledek bezpečnostní prověrky současné křižovatky u Janíku a Nádražní ulice čekalo vedení Rožnova pod Radhoštěm od začátku roku. Výsledky tzv. Auditu dorazily na radnici v minulých dnech a ukázalo se, že stavba hlavního průtahu bude muset být oproti původnímu projektu změněna. Po prvním přečtení audit potvrdil to, co jsme avizovali, a to, že tam není něco v pořádku. Já nejsem dopravák, takže nebudu předjímat to, s čím nám investor nebo co nám investor na závěry auditu řekne. Odborný audit nechal vypracovat ředitelství silnic a dálnic, které je zadavatelem stavby. Tu sice neprovádí město, vedení radnice ale kvůli nespokojenosti řidičů a obyvatel Rožnova pozvalo odborníky přímo na přestavovanou křižovatku. Provoz na místě ukázal auditorům komplikace a složitou průjezdnost při odbočení z křižovatky k náměstí. Víme, že už se s tím auditem seznámil projektant stavby a že má nachystané připomínky nebo návrhy, jak se s připomínky auditu vypořádá. Starosta Holiš už se sešel s ředitelem zlínské správy ředitelství silnic a dálnic Karlem Chudárkem. Na neveřejné schůzce se dozvěděl, že křižovatku a ulici Nádražní čekají zásadní změny. Nádražní bude ve všech jízdních pruzích rozšířena o 2,5 metru a dále budou zvětšeny odbočovací poloměry přímo v křižovatce ve směru od Valašského Meziříčí do centra města. Ty obrubníky na ulici Nádražní je potřeba posunout. Jsou špatně položeny. Ten audit mluvil o tom, jestli potřebuje ten bypass, který jsme rušili a kterého se vedení města domáhalo, a potvrdil nám, že ten bypass není potřeba, že tak je ta křižovatka navržená, tak je správná. Rožnovská radnice s tímto řešením souhlasí. Bývalý odbočovací pruh kolem restaurace u Janíku se tedy znovu zprůjezdňovat nebude. Podle starosty Holiše by navrhované rozšíření mělo problémy s dopravou vyřešit. O tom, jak bude nová podoba křižovatky vypadat, se může přijít přesvědčit i veřejnost. Město se silničáři zorganizovalo na středu 4. května veřejný kontrolní den.